Ahoj, já jsem Blesk a vítám vás u dalšího dílu Módy pod lupou. V dnešním pátým díle vám ukážu mod, který se jmenuje Rectangle Landing Gear, neboli vysovací přistávací podvozek, který vám teďka ukážu. A tady je. Tohleto je ten mod, kde máte přistávací podvozky. A jak fungují? No. Takže nejdřív vám třeba představuju ty bloky. Takže tady ten mod má tři různé bloky. Ať už na velkou nebo malou loď, což máte blok, který je dlouhý tři bloky, potom jenom jeden blok a potom další tři bloky. Ale sakryč, jako v čem je v tom rozdíl? Asi podle názvu videa a názvu modu si můžete odhodit, že tyto bloky jsou vysovací. Takže tedy ten podvazek je 2x3, tenhle ten je 2x1 a tento je 3x3. Samozřejmě. Pár věcí, co byste měli vědět o těchto podvozcích, je to vysování. Tedy vám potom ukážu, je to, že tyhle ty podvozky se zasouvají, tak se nezasouvá jejich fyzická část, ale je to jenom animace. Takže tím pádem kolezní box zůstává stejný, nezasouvá se. Což je škoda. Není to jako píst, kde byste schovali i kolizní box. Ale hlavně, že to vypadá pěkně potom. Autor to třeba možná v budoucnu opraví. Takže to by byla jedna věc. Další věc, co byste měli vědět, jak je to s vysouváním a zasouváním podvozku. Že tyto dva podvozky se jenom vysouvají o jeden blok. A potom je tu třetí podvozek, kde se jenom jakoby vyskládává ven. Takže on se vysune a ještě se složí. Protože, jak si můžete všimnout, tak tady ten jakoby podvozek nebo ten magnetický zámek je úplně v jiném úhlu a jsou na ně vidět, že má nějaký klouby. Jo. Takže on se jakoby vysune a on se v podstatě složí. Jakoby, dal by se říct. No a takhle samozřejmě vypadají bloky na velkou loď a tady jsou bloky na malou loď. Není skoro v nich žádný rozdíl, jen v té velikosti. Takže já vám teďka ukážu, jak to vypadá, když se tady ty podvozky vysouvají. Na tohle jsem si tady připravil tady ten panel, kde já mám to tlačítko a vy uvidíte, jak se to vysune. Takže já se přepnu do třetího podu, ať to krásně vidíte, trochu to zdálím, se styluji, když se dobře mířím a mám to. Takže takhle to vypadá, když se vysouvají. Ano. Jak jste mohli vidět, ty první dva podvozky se jenom vysunuly a ten třetí podvozek se jenom otevřel a vysunul podvozek a doladil ho. Což tím pádem vám může dát třeba jakoby výhodu, že podvozek můžete mít klidně i vysoké tři bloky, což je úplně geniální. Teď ho zase zasunu. A zase vysunu. Že jo. V podstatě funguje to tak, že já ty podvozky jenom vypínám. Takže je zapínám a vypínám. Jak asi můžete vidět, tak teďka svítí červeně, to by znamenalo, že jsou buď vypnutý nebo nemají energii. Nějak to takhle to ten člověk vyřešil. No. A potom, když to třeba potom samozřejmě vysunu. A potom stačí zmáčknout P a jsem připojený tomu, k čemu jsem se připojil. Nebo tam, kam jsem přistával. Potom tady máme ty malý, což je to samý, že jo. Kde se tyto dva vysunou. A nebo se třeba zase zasunou. A tento se zase skládal. Tak. A teďka další věc, vám teďka ukážu, co se s ní dá dělat. Výhoda těchto podvozků je, že když to takhle zavřu, když to tady zavřu, tak tady ten podvozek, nebo ty ostatní další podvozky, můžete normálně obalit blokama. Takže vezmu bloky, že jo, a prostě to kolem toho nasázím, že jo. Že jo. No a potom zapnu podvozek a podvozek se vysune. Ale k tomu už tady mám připravenou loď. No, vlastně stíhačku, která mi tamhle parkuje.
A já vám teďka ukážu ty podvozky na té stíhačce. Ty jsem tam předělal, protože je to úplně dokonalý. No a tady ji máme. Tato stíhačka, jestli někdo zná, tak je to Viper MK2. Lidi, kteří znají Bethesda Galactiku, taky znají. Tak vidí, co to je vlastně za stroj. A protože mám rád Bethesda Galactiku, tak jsem se rozhodnul, že si postavím svůj vlastní Vipera. Protože ostatní Vipery, co byly ve storu, se mi moc nelíbily. Ale hlavně jsem to stavil kvůli tomu, že jsem potřeboval nějakou loď nebo stíhačku k tomu, abych mohl ukázat ty podvozky. Takže bych mohl o tom natočit samostatné video, protože jak si můžete všimnout, tady ten Viper fakt vypadá od ostatních Viperů ze storu, který se mi samozřejmě nelíbily, vypadá úplně jinak. Mody, které jsem na to použil, jsou různý a udělal jsem úplně jiný design než mě ostatní. Hlavně ty křídla tady jsou takhle šikmo. Ale fakticky to bych mohl vyprávět až v tom videu. Ale co tady jde hlavně, jde o ty podvozky. Ty podvozky jsou tak, že jsou zabudovaný samozřejmě. A když se na to kouknete jako pořádně, tak vypadá to docela jakoby zajímavě. Vypadá to i prakticky. Škoda, že ten kolizní box se taky nezasouvá. Kdyby se zasouval, bylo by to úplně geniální. Ale co? Dobře, nezasouvá se, ale dobře, i tak to vypadá pěkně. No a nezbývá jenom, než vám ukázat, jak vypadají ty podvozky na té lodi, nebo na této Viperu, nebo na jiné stíhačce, jak by tady ty podvozky vypadají zasunutý. Já vlezu do Viperu, nahodím ho a ukážu vám to. Tak. Takže teďka se mě baví Viperu, teďka stačí mi to jenom nahodit. Samozřejmě teďka si říjte ten Draydis, co v tom Viperu je, ale to vám ukážu až potom samozřejmě, ale to už bohužel že slyšíte. Takže já teďka vypnu magnetické zámky, trochu se vzhledu nahoru a teď vám ukážu, když to zasunu. Tak, teďka se nezasunu. No a koukejte, ty podvozky skoro nejsou ani vidět, jako by tam nebyly, ale jo, jsou tam vidět. Takže takhle to vypadá, když se to dá dohromady, no. Je tady trochu hlučej ty generátory, ale no což, no. Za to se omlouvám trošku. Takže to by byl mod Rectal Table Landing Gear. Mod budete mít v popisku videa. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli jo, dejte like, odběr, případně napište komentář a uvidíme se v příštím videu modu pod lupou. Takže tedy, ahoj.